Čau děcka. Dneska si děláme unboxing. Máme tady kabel od Azy, USB-C do USB-C 4 generace 3, FlexCore cable. Je to rychlý kabel, krátký kabel, 40 Gbps a má to power delivery podle mě 100 W. Jsem si ho pořídil, protože mám externí SSDčko a k tomu takový poničený pomalý špatný kabel. Takže to se mi bude hodit. Je velký, asi stejně jako iPhone 13. Řekl bych, že má takových. I z konektora má 13,5 cm a bez konektoru 12. Tak když chcete mít něco blízko sebe, klasický zátky balení, papír prostě, takový co dobrý. Jo. I tady se píše 0,41 metru, teda 0,14 metrů, takže jsem to změřil správně. Tak, to bychom měli kabel. A teďka tady máme tohle. To je od značky Apexel. Je to takový mikroskop, nebo spíš externí objektiv. Pořídil jsem si proto, že mě právě zajímají ty externí objektivy na telefony a protože mě zajímá makrofotka. Jo. Píše se tady 200x smartphone mikroskop, vid CPL a že tu má 110 mAh, input 5 V a že baterka má vydržet 70 až 120 minut. Je tam teda baterka, protože je tam hnedka kolem toho objektivu ring light, tam prostě světýlko, má to do intenzity a slouží to k tomu, aby se to krásně osvítilo. Tak, já si teda vrhnu na to rozbalování. Tak, pokusím se to rozdělat. Jo, tam je ještě krabička, mám to z Azy, teda se slovou na ASIC. Jo, píše se tady, že je to dobrý třeba pro nějaké kroužky biologie nebo něco podobného. Ona tato firma, to jako řekl bych, že dělá asi docela dobré věci. Já třeba teďka mám takovej, nevím jak to nazvat, Gorilla Pod na telefonu, na který to natáčím. A ten je docela dobrý. Tak, co je v krabičce? Bum. Krabička prázdná. To si dáme vedle. A tak. Ať si to tady nezašpím, tak já tam si položím tu krabičku. Tady je nějaký návod. Tady je samotný objektiv. Čistnící hezky. Ten na objektiv, jako nevím, jestli to bude dobrý. A tady je takovej docela hlasitý, ale pytlíček na ten objektiv. Tak, dám pryč a než se kouknu přímo na tohle, tak se kouknu na ten návod. Tam jedna strana anglicky, druhá strana čínsky, čínsky neumím, anglicky jo. Tak si to rozbalím. Je to teda takový dlouhý. Ale co se tam píše?
Děkujeme. Pak se tam píše, že je tam landscape, že si to můžu tímhletím klipem přidělat na ten telefon. Ten LED Translucent Ring, to je právě ten ring light, o kterém jsem říkal. Tenhle je ta čočka. A tenhle je ten čudlíček na zapínání světýlka. A tady dole asi bude USB-C na nabíjení. Jo. Abych to zapnul, musím 3 vteřiny držet čudlíka. Když je světýlko zapnutý, tak jsou tam 2 intenzity. Když kliknu jednou, tak bych řekl, že to bude svítit víc, a když kliknu po druhý, tak bych řekl, že to bude svítit míň. A potom to zase 3 vteřiny podržím, aby se to vyplo. Dám to na telefona, můžu s tím hejbat takhle, a dokonce je tam nějaký posuvný to je. Jo, tady je to docela dobrý. Vždycky u těch externích objektivů je dobrý si zkontrolovat, že to máte správně nastavený. Já bych řekl, že tady u toho se to bude asi dělat dobře, ale jak já jsem to zatím dělal, je, že jsem se kouknul přímo do čočky toho objektivu, abych to srovnal vůči té hlavní čočce toho mýho foťáku na tom telefonu. Ale tam si myslím, že to budu dělat spíš v aplikaci pro kameru. Co se píše tady? Že nejlepší ostřící vzdálenost je 6,5 až 7 mm. Řekl bych, že to bude od té čočky. Jo, to bude od té čočky. Takže to je docela blízko. A musím to na to prostě přicvaknout, ať to tamto světýlko udělá správně. Ono ještě tady nabíjení z počítače, z USBčka normálního, z powerbanky, 90 minut nabíjení, mi dá asi 70 až 120 minut svícení. To tady se píše něco o nějakém svícení. Tady se vidět, že jako to dá se skoro na všechny telefony. A jak to vypadá čínsky? Jo. To nevím, to nepřečtu. Tak, já si to složím. A tady to rozdělám. Nejdřív se kouknu na kabel. Zaostří se. No, není to moc vidět, já se na to kouknu. Kouknu takhle. Jo, určitě tam nemá všechny ty piny, takže je to jenom nabíjecí kabel. Kouknu se ještě tady. Je to úplně ten nejzákladnější možný USB kabel. A když porovnám s tím, co jsem si koupil z Alzy, já jenom porovnám tady právě velikost těch stříbrných konektorů, že jo, vypadá to, že jsou stejně dlouhý, což je dobře, takže asi tady v tom bude nějaký standardní ten USB-C konektor. A co jsem si teďka všiml, že tady na tom vpravo je ten šéf, ale na tom vlevo žádný není. To je docela dobrý. Tak. Já to rozdělám. A jak dlouhý je kabel? Typuju 35, 40 čísel.
bude mít nějakých 50-52 cm, což je docela dobrý. Takže jako nebude vám to od té nabíječky prostě někde lítat u zdi, ale můžete to položit na zem asi. Podle toho, kde máte zrovna zásuvku. Jako nebude to mít jako půlmetrový kabel, ale s tím prostě není moc nikdy žádný problém. Tak, vydám si tohle. A když se na to kouknu, tak tady se to dá posouvat. A dá se to posouvat docela dobře. Ten ze spoda je i právě to USB. To je na to výřez. Ten klip vypadá docela dobře. Je to takový lehký. Já se kouknu, jestli tady neměli u toho nějakou váhu, že by se tam psalo, kolik to má vážit. Jo. Malá velikost váží jenom 18 gramů. Já věřím, že to asi bude pravda, pak to ještě zvážím. Jo, tam už vidíme, že skrz objektiv jde světlo. Já nejdřív zkusím teda do toho dát to USB. Doufám teda, že do toho dá ten kabel. Doufám, že to bude nabitý, protože tady zrovna nemám nabíječku. Jo. Teď to zastrčit. Ale vypadá to, že to nebude používat při nabíjení, protože s tím potom nejde posouvat. Se kouknu, jestli to nejde odčůrat. No to bych asi nedělal. Já to tady zkusím i s tyzím kabelem. Úplně v pohodě. Doufám, že jsem to teďka... Ne, kabel v pohodě. Takže mi ho to neponičilo. Tak. Já zkusím teda 3 vteřiny. A svítí. Svítí jako docela dobře. A je vidět, že se to mění. A teďka 3 vteřiny jsem podržel znova a vyplo se to. Zkusím znova. Dobrý. A tam to svítí ještě to tlačítko. Tak ať si to nevybiju. Ono se ještě v návodu psalo, co se tam psalo o tom svítícím tlačítku. Jo. Že když se to nabíjí, tak to svítí červeně a když je to nabitý, tak to svítí zeleně. Tak, já teda si dám ten objektiv, nebo spíš mikroskop, na telefon a ozvu se. Tak já jsem to teda nasadil na telefon, teďka snímám ruku moji, která je třeba 20 čísel od objektivu, nasadil jsem ho teda na hlavní čočku, 1x čočku, v mém případě na iPhone 13 je to ta spodní čočka. Vždycky, když nevíme, jaká čočka to je, tak si otevřeme kameru, dáme si 1x, přiložíme prst na jednu plotínku, když vidíme, že to nefunguje, přiložíme prst na další plotínku. Tak, teďka přibližu ruku, už vidíme, že je tady prst a že ho mám docela špinavý. Já se jenom kouknu z druhé strany, ať to vidím.
Jo. Já to teda zatím dám na stůl, tam to bude vidět docela líp. Jo, tam chci vidět špinavý stůl. Já přepnu na manuální ostření a zamířil jsem na nejblíž, co to jde. Takhle to vypadá na nejdýl, co to jde. Teda nejdál, co to jde. A když s tím budu takhle posouvat, tak krásně vidím tady skvrnu od barvy na stole. A na co já bych se podíval? Podíváme se na šmirglopapír. Tak. Tam si úplně nádherně vidět. Úplně nádherně to je vidět a je vidět, že ostrost bude asi nejlepší v úplném středu snímku. Tady se můžeme podívat na dřevo. Ono takhle s tím videem, já bych asi dám tady autofokus. Jo, že to docela krásně jde. Tady je právě ten můj GorillaPod a jedna z jeho nožiček. Tak já nevím, jaká je hloubka ostrosti tady z toho. Ale řekl bych, že docela malá, měřit se mi to nechce. Ale co se mi teďka chce vyzkoušet, je nasnímat si, ježiš, tam se mi to posunulo. Trošičku se mi to posunulo. A já bych si nasnímal metr. Díváme se tady na metr. Snažím se tedy tak. Tady přímo ve středu snímku 1 mm. A dobrý. Tak, jsme tady teďka bez toho externího mikroskopu. A já dám manual fokus, zablížit na nejbližší a tady si to taky pokusím dát někde do středu, aby to bylo ostrý. Tak, dobrý.